Vámi vytvořená raketa se musí poměrně snadno pohybovat po rampě, tedy trubičce, do které budete foukat. Nesmí příliš drhnout a nesmí tam být příliš velký prostor. Když bude drhnout, bude lítat málo. Když tam bude prostor, tak vzduch, který budete do trubičky foukat, tak se spotřebuje na pohon rakety, ale zároveň bude volnou mezírkou mezi tělem rakety a trubičkou odcházet zpátky k vašemu obličeji. Raketa bude méně létat. Nejdřív vytvořte trubičku, kterou omotáte eurosložkou. Stačí tak 1,5 TA4 v závislosti na tloušce eurosložky. Na tu teprve budete navíjet vlastní raketu. Rozstřihněte šablonu na poloviny, abyste měli na jedné straně křídla a špičku, v podstatě půlkruh, ze které bude špička, a druhá půlka je vlastní tělo rakety. Je tam vodící čára, podle které rozstřihnáte. Následně vystříhejte špičku, takové jako kdyby krokodýlí zuby. Je tam čárkovaná čára, takže vždycky jenom k ní. Namotejte tělo rakety na předem připravenou navíjecí trubičku, která je obalená eurofolií. Tělo rakety buď přislepíte lepící páskou, jako v tomto případě na videu, anebo tam použijete klasické lepidlo na papír. S lepící páskou je práce o něco rychlejší, možná trošku jednodušší pro menší žáky. Vystřihněte a složte špičku a přilepte buď lepidlem na papír nebo lepící páskou k té špičce tam, kde jste stříhali vlastně jako kdyby ty zuby.
Vystřihněte křídla, slepte je a přilepte k raketě, ať už lepidlem nebo páskou.
vyzdobte raketu a můžete létat.